V té plejádě těch kandidátů mě připadá jako nedůvěryhodnější. Řekl bych, navíc se mi na něm líbí, že má modrou krev. Navíc mám pocit, že to je přesně ten člověk, který by na ten hrad měl usednout. A navíc je jenom o trošku starší než já. Takže je to vlastně generační druh. Tak všecko nejlepší.